Strakonická televize připravila desetidílný cyklus s básníkem, spisovatelem a šumavským poutníkem Ondřejem Fibichem, který se vydal na cestu od Strakonické hradní studny až k šumavským pramenům. Je to cesta dlouhá, která vede od řek k potokům a od potoků ke svým vlastním zdrojům. Zároveň je to cesta ke kořenům naší existence lidské, existence měst, vesnic a dalších lidských příbytků. V osmém díle se za dalším zajímavým příběhem studánky podíváme s Ondřejem Fibichem do Kašperských hor, do lokality, které se říká Na prádle. Za dalším zajímavým příběhem studánky jsme se s Ondřejem Fibichem vypravili do Kašperských hor, do lokality poblíž oblíbeného lyžařského areálu, které se říká Na prádle. Název souvisí se středověkým propíráním zlatonosných písků a kamenných drtí. Naší cestu jsme začali v Muzeu Šumavy v Kašperských horách. Někdy z půvabného zátiší kapličky a pramínku zbyde jenom sucha. Díváme se do tváře Krista z mrtvých stalého, který trůnil na oltáři stejnojmenné kapličky Na prádle ve spodní části Kašperských hor. Tudy vedla cesta mimo jiné také do Červené a směrem k Losenici. Nacházíme se v části Kašperských hor, kde se říká Na prádle. Zde při staré cestě na Mílov a Stachy byla v 18. století postavena kaple zmrtvých stání páně. Zároveň tady v tomto výklenku byla socha Krista, která se momentálně nachází v muzeu v Kašperských horách. Zde tato nádherná kamenná křtitelnice chytala ten pramen, který tady vlastně zurčel z té zdi a vlastně vytvářel jakousi kamennou studánku. Dneska vidíme jenom, že voda si našla svou vlastní cestu a tato kaple je bez klenby i bez střechy, ale svítá a snad bude opravena. Protože ta kaple je v podstatě jakoby úplně mimo hlavní tahy a už v 19. století kašpersko-horští měšťané se sem na Velikonoce zdráhali chodit, protože to bylo velmi daleko. A tak se vypráví taková zvláštní pověst, že jednou tady kněz čekal na ty měšťany, aby s nimi oslavil vzkříšení páně den, a nikdo nešel. A on už tak jako byl celý netrpělivý a najednou uslyšel z dálky takové hlasy, šumot, takový jakoby neslyšný ťápot, a vykoukl ven a viděl, že do té kaple míří zemřelí měšťané, kteří tento zvyk kdysi dávno dodržovali, a tak na ten jeden posvátný den zastoupili ty živé.